Lékařský výzkum extází v Medjugorje, provedený profesorem Henri Joyet a otcem René Laurenténem. Henri Joyet, řádný profesor, kancerolog, ředitel laboratoře výživy ve francouzském Montpellieru, získal mezinárodní cenu za výzkum rakoviny v roce 1985. Pater René Laurentén, profesor asketiky a mystiky na Katolické univerzitě v Daytonu ve Spojených státech a na několika dalších univerzitách, získal cenu Sapienza za své dílo o Medjugorje. Tato kazeta je vizuálním doplňkem stejně nazvané knihy vydavatelství Lay v Paříži. Strávil jsem 30 let života studiem zjevení, aniž jsem je vyhledával, neboť mě odevšad žádali, abych je studoval. Ale v Medjugorje to bylo poprvé, když jsem viděl extázi in vivo. A byl to pro mne objev, protože do té doby jsem studoval stavy vytržení jen metodicky, sledoval, zachycoval, co se jedná, ale mnoho věcí jsem nechápal. Až když jsem extáze uviděl, mnohé jsem pochopil. Pochopil jsem také, že by bylo možno dojít dál pomocí lékařského týmu. To by umožnilo klást takové otázky, které dosud nebyly položeny. Udělat poprvé v historii lékařský výzkum stavu vytržení. Takový plán snad připadá někomu otřesný. Podrobit tento posvátný jev lékařským testům, udělat si z vizionářů takřka pokusné králíky, to otřásá jistými představami, prostě šokuje. A tak dříve, než vstoupíme do naší vědecké kuchyně, zkusme komentovat extáze tak, jak k ním dochází denně a jak se opakují po více než 13. od 24. června 1981. Za chvíli dostanou do vytržení, čili extáze. Lidé je pověřují spoustou dobrých poslání, protože se sami nemohou dostat do kaple zjevení a položit tam předmět, který je jim drahý. Vizionáři se začínají modlit velmi klidně. Vědí, že teď koncem Otčenáše se Panna Maria zjeví. V této chvíli je vidíme, jak poklekají. Ona je zde. Její hlas se ztratí, oněmějí, aniž vědí jak, a to chrání intimitu jejich rozhovoru až do chvíle, kdy se jim hlas navrátí, aby recitovali Otčenáš s Pannou Marií. Jenž si na nebesích, posvěd se jméno tvé, začínají všichni najednou. Začátek modlitby Otče náš není slyšet, protože těmito slovy začíná Panna Maria. Odtud ona synchronizace. Sláva Otci recituje rovněž s Pannou Marií. A pak jejich hlasy znovu zvlknou po celou dobu rozhovoru s Pannou Marií, který je velice živý a expresivní u Vicky a tiše nazíravý, zvláště u Ivana. Nakonec se jejich oči i hlavy mírně zvednou, protože Panna Maria mizí směrem vzhůru. Přitom je opět pozoruhodná jejich synchronnost. Ode, říká chorvatsky Vicka. To znamená odchází. Vidíte hlavu malého Jakova, který je nízko a zvedá tedy hlavu víc než ostatní. Vizionáři vstávají velmi prostě, klidně. Ivanka slíbila někomu vrátit růženec a hned na to myslí. Všichni jsou bez váhání ochotní odpovídat na otázky, velmi milé, prostě. Mnoho lidí se ptá, jak jsem poznal otce Laurenténa.
Je to velmi prosté. Četl jsem jeho knihu a ta mě nepřesvědčila. Jeden z mých přátel z Montpellieru mě požádal, abych se s otcem Laurenténem spojil a požádal ho o přednášku. Udělal jsem to. U telefonu se otec Laurentén velmi zajímal o mou činnost lékaře badatele a požádal mě, abych se zabýval těmito dětmi z vědeckého hlediska. Souhlasil jsem především proto, že se jako každý vědec zajímám o to, co nechápu. Měl jsem štěstí, že jsem našel tento lékařský tým. Kompetentní a současně důmyslný, aby opatřil a přivezl přístroje na zkoumání toho, co dosud nebylo možné zkoumat. Výsledky pomohly odpovědět na mnoho otázek, které kladli odpůrci, přicházející s domněnkami, které ve skutečnosti nebyly opodstatněné. To jsme ovšem před provedením testů nevěděli. Veřejnost i já, jakožto teolog, jsem se tázal. Jde o jev subjektivní nebo objektivní? Čili přichází Panna Maria skutečně nebo ne? Jsou to komplexní otázky na samé hranici lidských možností. Hranici, kterou naše testy nepřekročí, protože vždy dosáhnou jen k tomu člověku, který zjevení přijímá, ale nikdy nedostihnou vysílající zdroj. A pak je tu další hranice, na kterou narážejí teologové. Jejich znalost teologických tajemství není a nemůže být vyčerpávající. Mohou tato tajemství pouze opisovat a k ním se přibližovat. První lékařská výprava ve dnech 9. až 10. června 1984. Encefalogramy stavu vytržení neboli extáze. Zápis vědeckých testů uskutečněných týmem odborníků, který jsem měl štěstí a povinnost řídit. Jean Cadillac, profesor neurofyziologie z lékařské fakulty v Montpellieru, radil nám ve všem, co se týkalo encefalografických a elektrookulografických studií mozku. Doktor Jacques Philippot měl na starosti výzkum vizuálních funkcí. Doktor François Roquerol, specialista na otolaryngologii, se zabýval speciálním výzkumem funkcí sluchových a řečových. Doktor Barnaru Arot, internista, se zabýval klinickým studiem těchto rozličných mladých lidí. Náš výzkum se pochopitelně uskutečnil, až když jsme obdrželi výsledky našich jugoslávských kolegů, psychologů a psychiatrů, kteří zjistili, že tyto děti jsou z psychologického i psychiatrického hlediska normální. Jak je známo, lze provádět psychologické a psychiatrické vyšetření jen u pacienta, jehož mateřštinu ovládáte. Když jsme se tedy seznámili s výsledky našich jugoslávských kolegů, sestavili jsme náš vědecký protokol a mohli jsme začít na místě v Medjugorji. Naše první lékařská výprava s přístroji se datuje od 9. do 10. června 1984. Probíhala v neustálém napětí. Nejprve, protože otec Laurentén, který měl přiletět do Jugoslávie letadlem, byl zastaven na hranici, protože jeho práce začaly vadit jak biskupovi, tak jugoslávským úřadům. Dále, protože jsme přivezli lékařské přístroje jen díky smířlivosti a váhání celníků, kteří nás nechali projít až poslední chvíli. A konečně, protože se naše přístroje cestou trochu poškodily, zvláště část jedné aparatury pro záznam encefalogramu. Nicméně jsme mohli udělat jeden záznam u Ivana, který byl neobyčejně zajímavý. Jeho výsledek vám předvedu. Výklad podal profesor Jean Cadillac z lékařské fakulty v Montpellieru, který řekl toto. Záznam encefalografu má množství nepravidelností, které souvisejí s pocením vyšetřovaného a s pohyby jeho očí. Zachycuje normální elektrickou aktivitu mozkové kůry při bdělém stavu typu alfa o kmitočtu 11 Hz, přesně zaznamenanou na průběžném záznamu souměrně nad pravou i levou hemisférou v době před, při a po zjevení. Záznam nevykazuje žádný příznak spánku, epileptického zatížení nebo snu. Toto je encefalogram Ivana z 10. června 1984. Vidíte 8 čar odpovídajících 8 elektrodám umístěným na Ivanově hlavě. První z nich nefungovala dobře, ale pro celkové hodnocení to není důležité.
V tomto úseku křivky uběhla jedna vteřina. Vidíte na něm přesně 11 špiček, odpovídajících 11 kmitům mozkového rytmu alfa. V době před extází nacházíme tedy rytmus alfa. Je to rytmus pozornosti, naslouchání, bdělosti, duševního odpočinku, stejný, jako když posloucháte hudbu. Dále vidíme tyto veliké vlny. Odpovídají pohybům očí Ivana a pohybům, když mluví a hlasitě se modlí, jak... V místě této šipky začala extáze. Je to okamžik, kdy si Ivan a ostatní vizionáři kleknou. Během celého období extáze je rytmus alfa souvislý a synchronní, to znamená stejný na záznamu z pravé i z levé hemisféry mozku. Neliší se tedy, jak můžeme pozorovat, zde mezi čtyřmi zelenými body. Je to rytmus typický pro osoby ve stavu nazírání nebo modlitby. Rytmus alfa je na všech záznamech. Přecházíme ke konci extáze, k okamžiku, kdy vizionáři řeknou, chorvatsky odchází. Konec extáze nastává tedy v 64. vteřině, kdy se znovu objevuje více pohybů očí a hlavy Ivana, ale i v období po extázi stále trvá tentýž rytmus alfa. Výprava ve dnech 6. a 7. října 1984. Nová zkoumání mozku, srdce a očí. Elektroencefalogram Marie, encefalogram Vicky, optická zkoumání provedená doktorem Filipotem. Toto je videozáznam extáze z 6. října 1984. Na hlavě Marie je 8 elektrod spojených se záznamovou aparaturou encefalografu. Doktor Filipot bude zjišťovat zorničkový reflex na levém oku Ivanky. Reflex funguje, zornice se při osvětlení zužuje. Jak můžete pozorovat, Vicka nezamrká během celé extáze, zatímco Ivanka a Marie při extázi mrkají, ale méně často než mimo extázi, ať už před ní nebo po ní. Tato extáze trvala 120 vteřin plus minus 2 vteřiny. Zvuk Ivanky, Marie a Vicky zmizí během celé té části extáze, ve které se skutečně setkávají s osobou, kterou my nevidíme. Toto je encefalogram Marie z 6. října 1984. Především můžeme pozorovat, že před extází obsahuje velké množství vln, odpovídajících pohybům očí, které v průběhu extáze nenajdeme. Právě na základě tohoto zjištění jsme pak v prosinci 1984 udělali simultánní elektrookulogram Ivana a Marie. Je zajímavé, že když má Marie zavřené oči nebo v době před extází, jsou tu dva rytmy. Rytmus alfa, který jsme už viděli u Ivana, ale také rytmus beta. Toto je rytmus o 20 kmitech za vteřinu, který se objevuje při přemýšlení, když například počítáme. Potom přichází extáze, začátek je zde a po celou dobu extáze nacházíme opět rytmus alfa, souvislý a synchronní na všech záznamech. Extáze trvá 120 vteřin a po ní nacházíme zde dole rytmus alfa a rytmus beta. Tedy stejný rytmus, jaký jsme pozorovali u Ivana během extáze a před extází. A dále rytmus alfa a beta, jaký jsme nalezli u Marie již před extází. Toto je videozáznam extáze ze 7. října 1984. Trvala 80 plus minus 2 vteřiny. U Ivanky bude snímán encefalogram, zatímco Marie má na ruce náramek, zaznamenávající elektrokardiogram, sledující její srdeční tep. Provádějí se vizuální testy.
Toto je test se clonou u Marie, pak se zjišťuje zorničkový reflex na světlo. Oko nereaguje na světlo zamžikání. Doktor Filipot provede za několik okamžiků test s neprůhlednou clonou u Ivanky. Zatím sledujeme encefalogram, bude stejný, jako jsme viděli u Ivana nebo Marie. Teď pozorujeme test se clonou. Ivance to nebrání vidět zjevení. Po extázi prohlásí, že clonu před svýma očima neviděla. Ne pas avoir vu l'écran devant ses yeux. Totéž u Marie. Doktor Filippo teď bude zkoumat reflex vžiknutí na osvětlení, oslnění nebo ohrožení u Ivanky a Marie. Teď u Marie. A teď u Ivanky. Obě nezareagovaly na světlo až do konce extáze. Teď ukážeme elektrokardiogram Bicky ze 6. října 84. Před extází jsou srdeční stahy zcela normální. Rytmus srdce se pohybuje mezi 100 až 105 stahy za minutu. V průběhu extáze funguje srdce zcela normálně, jen trochu rychleji než před extází. Po extázi funguje srdce normálně, rytmus je stejný. Zde jsou výsledky měření srdečního rytmu u 4 vizionářů. U 2 z nich dochází při extázi ke zpomalení tepu, u druhých 2 k jeho zrychlení. To znamená, že extáze nemá pro srdeční rytmus žádný zvláštní význam. Toto je záznam tepenního tlaku u 2 vizionářů, Ivanky a Ivana. Před, při a po extázi. Pozorujeme, že při extázi dochází k mírnému poklesu tlaku, což dokazuje, že při extázi zaručeně nejde o stav exaltace. Třetí lékařská výprava 28. až 30. prosince 1984. Simultánní elektrookulogram Ivana a Marie, výzkum hlasové funkce, výzkum sluchové funkce. Při třetí lékařské výpravě s přístroji ve dnech 28. až 29. prosince 84 jsme mohli uskutečnit výzkum simultánnosti a zastavení pohybu očních bulv. Předtím jsme totiž pozorovali výrazný úbytek pohybů oka při extázi ve srovnání s obdobím před extází. Jak jsme získali tento elektrookulogram? Velmi prostě. U 2 vizionářů zároveň, totiž u Ivana a Marie, jsme umístili elektrody těsně pod oko na jedné straně a na druhé straně na boční partii oka. Zde. Tak jsme mohli pozorovat záznamy pohybů vertikálních i horizontálních. Zde je záznam elektrookulogramu Ivana a Marie, provedeného současně 28. prosince 84. Všimněte si nejprve frekvence pohybů očí u Marie a u Ivana v období před extází. Když se dostaneme k okamžiku, kdy extáze začne, nastává zastavení očních pohybů, protože Ivan i Marie upřou zrak na zjevení, takže se jejich oční bulvy již nepohybují. Toto zastavení pohybů oka vidíme zde u Marie a zde u Ivana. Nastává simultánně asi v jedné vteřině. Potom při extázi nedochází k žádnému pohybu očí u Ivana ani u Marie. Na konci extáze přibližně ve stejné vteřině se začnou boční bulvy znovu pohybovat, protože oči už nejsou upřeny na zjevení. U Marie a u Ivana nacházíme opět všechny vertikální i horizontální pohyby očí. Pro studii sluchu jsme použili testu uměle navozeného sluchového vnímání u Ivana. Bylo to 29. prosince. Při extázi jsme pustili do Ivanovy přilby zvuk o síle 90 decibel. To je hluk výbušného motoru.
Předpokládali jsme, že sluchové cesty budou vnímat nervový vzruch zcela normálním způsobem. Přesto Iban při extázi nereagoval. Potom nám řekl, že nic neslyšel. Když jsme pustili do Ivanovy přilby hluk o síle 70 decibel v době mimo extázi, došlo k naprosto normálnímu sluchovému vnímání a Ivan tento hluk dobře slyšel. Zhrnuji, při extáze Ivan neslyší a nereaguje ani na 90 decibel, zatímco mimo extázi zřetelně slyší a reaguje na 70 decibel. Je třeba udělat závěr. Lékařský výzkum vizionářů z Medjugorje, jak je provedl náš tým, umožňuje zhrnout výsledky tímto způsobem. Fenomén zjevení zkoumaný v různých obdobích roku 1984 u pěti vizionářů se jeví jako vědecky nevysvětlitelný. Klinické vyšetření vizionářů umožňuje tvrdit, jak to udělali naši jugoslávští kolegové před námi, že tito mladí lidé jsou normální, zdraví tělesně i duševně. Podrobné klinické a paraklinické studie prováděné před, při a po extázi v průběhu 4 lékařských výprav, které jsme podnikli, umožňuje tvrdit, že zde neexistuje žádná patologická modifikace objektivních studovaných parametrů, to znamená encefalogram, elektrokardiogram, elektrookulogram a uměle navozované sluchové vnímání. Zhrnuji, nejde tu o epilepsii, jak dokazuje encefalogram, ani o stav snění nebo spánku. Nejde o halucinaci v patologickém smyslu slova, halucinaci sluchovou ani zrakovou, které by byly spojeny s anomálií na úrovni periferního senzorického faktoru cest sluchových nebo zrakových. Nejde o halucinaci onirickou, jakou je možné pozorovat při akutních pomateních mysli nebo průběhem vývoje atrofické demence. Nejde ani o hysterii, neurózu, ani patologickou extázi, protože vizionáři nemají žádný příznak těchto chorob v žádné z jejich klinických podob. Konečně nejde ani o katalepsii, neboť při extázi nejsou mimické svaly omezovány ve své normální funkci. Na začátku extáze se projevuje přibližně na vteřinu současné zastavení očních pohybů a k obnovení těchto pohybů dochází přibližně v jediné vteřině po skončení extáze. Při extázi lze sledovat, že pohledy vizionářů směřují jakoby ve tvář osoby, kterou oni vidí, ale my ji nevidíme. Chování těchto mladých lidí není patologické. Při extázi jsou ve stavu modlitby a meziosobního styku dorozumíváním. Takže mladí z Medjugorje nejsou snílci ani extrémisté, nejsou unavení ani ustrašení. Jsou svobodní, šťastní, zakotvení ve své zemi a v moderním světě. Extáze v Medjugorje nejsou patologické a není zde podvodu. K označení tohoto jevu se nám nezdá vhodné žádné vědecké pojmenování. Rádi bychom jej definovali jako stav aktivní a intenzivní modlitby, částečně odpoutaný od vnějšího světa, stav kontemplace a komunikace, sourodé a zdravé s osobou, kterou jenom oni vidí, slyší a mohou se jí dotýkat. Tyto testy, provedené lékařským týmem z Montpellieru, jsou první v dějinách. Dosud nikdy nebyla extáze vědecky a metodicky zkoumána. Udělali jsme vše, ovšem že ne. Jsou ještě testy, které bychom rádi uskutečnili, ale které jsme zatím realizovat nemohli. Například bychom chtěli s pomocí některého hluchoněmého Chorvata dešifrovat, co říká Vicka ke zjevení, když její hlas onemí. Je však pochopitelné, že provést takové dešifrování by pro hluchoněmého Chorvata i pro výzkumníka znamenalo riziko, že Medjugorje zkompromituje. Že to vyvolá příliš mnoho mrzutostí, než aby toho bylo možno s užitkem dosáhnout.
ale doufám, že se to jednoho dne za zcela diskrétních podmínek podaří. Zda to bude za měsíc nebo za rok, nevím. Dále jsme chtěli udělat jeden dotykový test, velmi důležitý pro zjištění objektivity zjevení. Chtěli jsme, aby vizionáři vzali Pannu Marii za ruce a my bychom snad přitom mohli určit jistým fotometrickým měřením hmatového vnímání, zda je to zjevení objektivní, takže se ho lze dotýkat. Ale když vizionáři žádali Pannu Marii o tento test, odmítla jej. Je to pochopitelné. Panna Maria není přece pokusný králík. Co tedy vyvodit ze všech těchto technických testů? Především, extáze není žádný patologický stav. Vizionáři nejsou strnulí, jsou zcela normální. Zachovávají si dokonce svou totožnost, která je určitým způsobem posílena rozhovorem s Pannou Marií. Pokud jde o zvláštnosti extáze, tyto zvláštnosti mají smysl, jsou funkční. Vizionáři se odpoutávají od vnějšího světa a toto odpoutání jim umožňuje vidět Pannu Marii. Toto odpoutání bylo ostatně v jednotlivých extázích velice proměnlivé. V současné době se odpoutávají od vnějšího světa plně. Jejich vnímání zjevení je mnohem čistší a úplnější. Ale na začátku bývali trochu rozdělení mezi vnější svět a zjevení. A za druhé, ztráta jejich hlasu, kterou sami nevnímají, když mluví s Pannou Marií. Ta bezhlasnost je také funkční. Zaručuje intimitu jejich rozhovoru. Extáze je tedy stav pozoruhodně koherentní. Již od středověku zaráželo lidi na extaticích, jak jsou necitelní. Od těch dob se na nich prováděly stále stejné zkoušky, jak si je lidé pamatovali. Štípání, pálení a bodání. Prováděli to víceméně na Bernadette Soubirouzové v Lourdech a u našich vizionářů zkoušeli bodání. Ale neprováděl to lékař, bodal teolog. Tady vidíte Vicku. A za jejími zády pána s černými brýlemi. Je to pater Nikola Bulat, profesor věrouky ve Splitu. Chvíle mi mizí vpravo z obrazovky a zase se objevuje. V levé ruce má velkou jehlu připravenou k bodnutí. Vicku nepožádal předem o dovolení. Má být překvapena. Aby mohl udělat spolu s vizionáři malé znamení kříže, přendal jehlu do levé ruky, je velmi soustředěn. Extáze právě začala. Přendal jehlu z levé ruky do pravé, připravuje se, nyní bodl. Vicka se mírně nachýlila doleva, ale zase se pružně vrátila do normální polohy. V jejím obličeji se nepohnul ani sval. Pater Bulat to zkouší znovu. Teď. Vyvinul méně silný tlak, opět se napřímila se stejnou pružností. Díval jsem se na to několikrát s lékaři. Ve tváři se jí nepohnul ani jeden sval. Není na ní vidět sebemenší reakci. Prochází extazí velmi radostně, šťastně. Nic nespozorovala. Vizionáři říkají. Odchází. To je konec extáze. Vstávají naplnění štěstím, přestože tato extáze trvala tak krátce. Její trvání nemá na velikost jejich štěstí žádný vliv. Ale když se Vicka otočila, vidíme na jejich zádech ve výši levé lopatky krvavou skvrnu o velikosti čtverečního centimetru. Svědčí o tom, že vpich byl hluboký. To působí normálně bolest. Byla by měla vykřiknout, říká doktor Joyeux. Ale ona nic necítila. Byla při extázi ve stavu znecitlivění. Nakonec je třeba položit závažnou otázku. Jedná se zde o zjevení objektivní osoby nebo jen o vizi, čili obraz, který jim Bůh vkládá do hlavy, ale skutečná Panna Maria, málem bych řekl, z masa a kostí, přitom před nimi nestojí. Stav současné filozofie nás nutí odpovědět, že jejich vnímání je pouze subjektivní, protože ostatní diváci nic nevidí. Stejně hovoří testy se clonou. Když jim neprůhledná clona nebo zavřené oči nebrání vidět zjevení, zdá se,
že to nemůže být skutečnost mimo ně. Jenže to vše je mnohem méně průkazné, než se na první pohled zdá. Především, zjevení může být přesto objektivní. Může být vnímáno pomocí záření jiného druhu, jiné povahy, takže není zadrženo clonou. Jsou ještě jiné dorozumívací mechanismy než normální světlo, které zkoumám ve své knize. Kromě toho s výjimkou testu se clonou konstatují, že všechny ostatní testy mluví pro objektivitu. Zejména skutečnost, že vizionáři jsou v dělém stavu a ne ve stavu snění. A za druhé, ta synchronie. Všichni se obracejí naráz ke stejnému objektu. Když se jim Panna Maria zjeví, kleknou s různě něžnými reakcemi, ale ve stejném okamžiku. Značně simultánně mizí jejich hlas. V témže okamžiku se upře jejich pohled na zjevení. Není rozptylován ani napravo, ani nalevo. Jejich oční bulvy znehybnějí ve stejné chvíli. Téměř na vteřinu přesně. Jejich hlasy se ozvou znovu současně uprostřed věty, jenž jsi na nebesích. Je tu tedy něco objektivního, co sledují. Na konci, když Panna Maria mizí, se jejich zraky a hlavy zvedají zároveň u všech a jejich oční bulby se začnou pohybovat přibližně v téže vteřině. K této objektivní koherenci se připojuje řada dalších věcí. Koherence, spojitost poselství, tajemství, psychologická spojitost každého vizionáře, sociologická spojitost. To vše podrobně vysvětlují ve své knize Étude médicale et scientifique sur les apparitions de Medjugorje. A potom ta hluboká harmonie lidského vystupování vizionářů. I jejich vnitřní jistota. Pro ně není pochyb, že vidí Pannu Marii jako reálnou osobu, které se dotkli. Panna Maria ovšem není něco nebo někdo z našeho hmotného světa, protože už do našeho prostoru a času nepatří. Náleží do boží věčnosti a její vzdálenost od nás není měřitelná kilometry a světelnými roky, nýbrž vzdáleností věčnosti od času. Jak se může věčnost dorozumívat s naší dobou, je problém. V tom ohledu jsem byl velice zaujat tím, jak se při extázi pro vizionáře do jisté míry zastaví čas, jak mohou do jisté míry sdílet nadčasovost, ve které Panna Maria jest. Pro ně nehraje roli, jsou-li zjevení krátká nebo dlouhá. Vycházejí z nich naplnění stejným štěstím, ať trvala 3/4 hodiny nebo 52 vteřin. A to může být také známkou objektivity. To je tedy bilance našich studií o extázi, čili o stavu vytržení. Ukazuje, že tento stav není patologický, nýbrž funkční a je smysluplný pro ty, kteří jej prožívají. Kromě těchto studií jsme v naší knize s profesorem Joaillet předložili také studie o postu. Na výzvu Panny Marie v Medjugorje se totiž 100 000 křesťanů začalo jednou až dvakrát týdně postit o chlebu a vodě. Na videozáznamu to ovšem není vidět, proto o tom nebudu mluvit. Kromě toho jsem si já osobně přál rozšířit tento záznam o dvojí dokumentaci o dva druhy velmi diskutovaných otázek. Předně uzdravení. Pro jejich zkoumání náš tým nebyl připraven. Ale která zkoumají lékaři z Milána? A pak ty světelné jevy, které se objevovaly v Medjugorje od začátku a které člověka dost vyvádějí z míry. Máme však říci, jen tak bez rozmyslu, že jsou to halucinace a nikoliv vědě přístupné jevy. Máme to přejít mlčením? Myslím, že takové počínání by nebylo vědecké. Pokud existují jevy, které nás přivádějí z víry, je třeba je zkoumat. Chtěl bych proto tento problém uzdravování pouze předložit, aby jej někdo nezašantročil. A právě tak problém světelných jevů, aby nebyly v tichosti pohřbeny. Nevím, zda odborníci na jevy kosmologické, piezoelektrické, ionizační, meteorologické, nebo jaké ještě chcete, podají přirozený výklad těchto rozličných jevů.
ale myslím, že je třeba, aby byly zkoumány, abychom pochopili, zda je důvod, pro který davy putují do Medjugorje, rozumný nebo nerozumný. Uzdravení. Lékaři z Milánské univerzity studovali více uzdravení, především uzdravení Diany Basile, matky tří dětí, trpící 12 let roztroušenou sklerózou. Velmi vážnou to nemocí, která způsobila úplné oslepnutí levého oka, pohybové obtíže a ochrnutí, naprostou neschopnost udržet moč a následnou kožní nemoc a tak dále. Jak podrobně uvádí naše kniha, když se tato paní dostala do kaple zjevení v Medjugorje, byla okamžitě uzdravena. A to tak dobře, že na zítří mohla tato dlouhodobě invalidní žena urazit pěšky 10 kilometrů, dělících Ljubušky od Medjugorje. Tuto cestu šla, tuším, bosa a odpoledne dokonce vystoupila nahoru zjevení. Světelné jevy. Pane de Krip, řekněte nám laskavě, co se vám přihodilo 7. srpna v 15 hodin v Medjugorje. 7. srpna jsem ve 3 hodiny odpoledne vešel do kostela, abych se pomodlil. Pak jsem se náhle rozhodl jít ven. Tu jsem spatřil otce Tomislava, jak ukazuje skupině lidí horu Križovac. Když jsem se nahoru podíval, pochopil jsem, že se něco děje. Vrátil jsem se do kostela pro kameru a začal jsem filmovat to, co jsem viděl. 6. srpna nafilmoval pan de Krip nahoře kříž, jak je ho běžně vidět. 2. dne, právě v 15 hodin, šel kolem, byla tam skupina lidí, ale už neviděl kříž. Ten byl jakoby přikryt jakýmsi světelným jevem. Na jeho místě byla nějaká matná koule, nad níž se tyčila zářící silueta, připomínající takzvanou zázračnou medailku nebo siluetu Panny Marie, jejíž nohy spočívají na země kouli, kterou ochraňuje. Filmoval tento jev, který trval 10 minut, celkem minutu. Filmování bylo tedy přerušované. Předvádíme celou minutu, kterou zachytil. Po chvíli uvidíme, jak paže siluety mizí a jak se znovu objevují ramena kříže, zatímco matná koule ještě chvíli setrvá a zmizí později. Ustupuje kříži, který se objevuje zase ve své normální podobě. Zde je jiný světelný jev, dosti podobný předešlému. Není však z roku 1984, nýbrž byl nafilmován 27. května 1985 panem Sestini z Florencie. Ten pobýval v Biakoviči u domu Vicky, právě tak jako pan Engelbert, maminka Vicky je každého zvlášť upozornila, aby se podívali a oni to nafilmovali, každý svou kamerou. Pan Sestini má kameru s mnohem silnějším teleobjektivem, proto předvádíme jeho záběry, které jsou větší. Podobně jako na záběrech pana de Krip, se tu místo podstavce kříže objevuje obdobná koule, jenže na ní není světelná silueta, ale neurčitý tvar sloupu, který nic nepředstavuje. Co je toto za jev? Já to nevím. Nepředkládám to jako vědeckou studii, ale jako doklad, dokumentaci. Přeji si, aby nám odborníci řekli, co to znamená. Máme tedy široký výběr jevů, které jsme ověřili při extázích, i jiných jevů, které nebyly ověřeny. Je možné o nich diskutovat a my je doporučujeme vědeckému bádání. Je snad třeba soustředit na závěr ještě více pozornosti na tyto křivky a diagramy. Nejsme roboti, jsme lidé. Zjevení v Medjugorje jsou jistým druhem jevů církevních, ale i společenských. Změnili od základu život mnoha lidí, kteří se obrátili, kteří znovu objevili existenci Boha, modlitbu, konverzi, půst.
Znám statisíce lidí v různých zemích, kteří se začali postit o chlebu a vodě, jak to žádala Panna Maria, a od té doby to dělají pravidelně. Provedl jsem o tom několik šetření a byl jsem ohromen rozsahem tohoto jevu. Odkud tyto změny? Částečně vycházejí z poselství, která vizionáři předali, poselství, která, jak říkají, obdrželi od Panny Marie. Náš svět se klidně oddal hříchu, pije ho jako vodu. Už hřích ani neregistruje. Jsme v nebezpečí morálního zhroucení a celosvětové smrti. Bylo by vlastně nepochopitelné, kdyby Bůh, náš stvořitel, který nás miluje, nám neposkytl mimořádné varování a pomoc v době alarmujícího ohrožení celého lidstva. Poselství Matky Boží, předávané nám vizionáři z Medjugorje, je zcela prosté. Vraťte se k Bohu, abyste opět nalezli sebe. Je to jediné řešení. Toto poselství nám předávají mladí lidé naprosto normální, plně ve své kůži, s účesem a oblečením, jaké se dnes nosí. Udělali zkušenost, která v krátké době pozvedla jejich lidský život na vyšší úroveň. Na vyšší úroveň mezilidských vztahů, ale hlavně vztahu k Bohu. Nechtějí na nás dělat dojem. Jsou prostými, ano, až průzračnými svědky skutečností za hranicemi našeho prostoru a času, na které my zatím nemůžeme bezprostředně nazírat. Vicka, které byl vyoperován už jeden zhoubný nádor na mozku 8.12.84, spěje pravděpodobně rychle ke své smrti. Přijímá to naprosto klidně. Nechce, aby se konaly modlitby za její uzdravení. Stravuje svůj život ve službách tohoto poselství. Je šťastná. Myslím, že bychom se měli na závěr ještě jednou podívat na ten každodenní jev, který těmto mladým lidem dává zapomenout na čas, na hodinách, a dává jim na okamžik vstoupit do mimočasového trvání, do boží věčnosti. Prožívají přitom blaženost, jaká nemá v našem světě obdobu. Jejich každodenní zkušenost v nás probouzí otázku. Tak tedy Panna Maria, se kterou tito mladí lidé od června 1981 denně hovoří, není jen vybledlým obrázkem ve starém kancionálu. Víra ve správnou nebo špatnou odpověď na tuto otázku je ve svých důsledcích schopná zachránit nebo zahubit. Lhostejnost a nedůslednost nezachrání nic. Domýšlejme a s pomocí Boží jednejme.